Ahoj děti! Strana označená č1 je zakončena pátým cvičením a toto cvičení zvládnete samostatně. Prosím, přerušte video, vypracujte, vraťte se, porovnáme řešení a přidáme interaktivní cvičení. Dejte se do práce, držím vám palce. Než jste se pustili do samostatné práce, co jste udělali? Přečetli si zadání, ale opravdu nejenom mrkli. Říkej, přečti a dej do oválu. Předložku se slovem čteme. Tak, tady jste si řekli, že je na obrázku čepice a vybrali jste slabiku če. Čokoláda. Čo? Jsou tady tři. Čápy. Tak pozor, dlouhé čápy. A tohle čineli. Krátce či. Takže tady máte všichni krátké, krátkou slabiku či, ne či. Zkontrolujeme ještě řešení s tímhle. Če, čepice, čo, čokoláda, čá, čápy, či, čineli. Tak a přidáme to interaktivní cvičení. Poslouchejte. Hadi. První slabika, nejenom písmeno. Hadi. Ha. Čineli. Tak to bylo na obrázku. Čineli. Či? Jogurt. Jo, jako jogurt. Ukazujete pastelky? Datel. Da jako datel. Nevěsta. Ne jako nevěsta. Čokoláda. Čokoláda. Čo. Čápy. Čápy. Čá. Tak to je jedno interaktivní cvičení. A teďka mě pomůžete skládat slabiky. Takže si řekněte, co je na obrázku. Rozdělte na slabiky. A po písmenech mi to řekněte. Če. Jako čepice. Písmena. Čokoláda. Čo? Aha, dlouhé říkáte. Čápy. Čá. Tak kdo si zapamatoval tenhle hudební nástroj? Krátce. Čineli, Či? Mhm. Tak a teďka, abych našel B, bříško. Balón, ba. Hele. Ho, jako hory. Tak tohle je lehké. Jo, bez háčku. Ne čukr. Cukr, cu. A ještě Dlouhé úříkáte v, jo tady. Růl, jako růže. Tohle už je dávno, co jsme si říkali. Še, jako šeřík. Ku, kukačka. Výborně, já si myslím, že zvládáte první slabiky slov.